Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Co pak budeme počítat? Aha, písemné sčítání a odčítání, jak jsem to poznal? No, u písemného sčítání nemáme napsáno znaménko a u písemného odčítání ano. Takže toto je sčítání, toto odčítání, sčítání, odčítání. Jak budeme postupovat? Nejdříve počítáme zadní sloupeček, jednotek a potom přední desítek. Vždy počítáme od spoda nahoru. Pozor, u sčítání říkáme plus, u odčítání a kolik je. Jdeme na to. 3 plus 6 Rovná se 9. Tady není nic, takže 0 plus 3 rovná se 3. První příklad to vypočítám. Druhý příklad. Stejná čísla, ale pozor, není to sčítání, je to odčítání. Takže a kolik je 3? A kolik je 6? A 3. 0. A kolik je 3? Tři? 3. Tři. Výsledek 33. Tři. Podívejte se, 36, 3, jednou jsme to sečetli, jednou jsme to odečetli, po každé jiný výsledek. Takže pozor, vždy si musíme uvědomit, jestli sčítáme nebo odčítáme. Tady v dve třetím příkladu, sčítáme nebo odčítáme? Ano, správně, sčítáme. Takže jdeme na to. 4, plus 5 rovná se 9, 0 plus 2 rovná se 2. Výsledek 29. Pozor, u čtvrtého příkladu odčítáme. 4 a kolik je 5? A 1. 0 a kolik je 2? A 2. Výsledek 21. Na čtyřech příkladech jsme si ukázali rozdíl mezi sčítáním a očítáním, připomněli jsme si písemné sčítání a očítání, tak si myslím, že byste ten zbytek mohli zvládnout sami.